Ahoj Jacobe, po naší včerejší diskuzi jsem se rozhodl všechno říct našemu nadřízenému. Problém je ale ten, že jsem to radši neudělal. Ptáš se proč? Víš, to, co jsme všechno vylíčili, takové až fantazy skoro, jo? Jako jít s tím za šéfem, jako by bylo, co by si o nás myslel? Určitě, že jsme blázni nebo něco takového. Takže mám pro tebe špatnou zprávu. Budeme se s tímhletím muset nějak vypořádat. To, že se očividně něco s těmi robotama děje, jak jsi mi říkal, tak bohužel to budeš muset celý ten týden zkousnout, dokud se nevrátí rodina. Ale koukal jsem se na trošku detailněji humanoidy i ty animatroniky a mám tady pár možná pravděpodobných typů, co by se mohlo stát. Jak jsem již zmiňoval, humanoid D27 je citlivý na světlo. Takže u něj určitě bude stačit, pokud na něj určitě zasvítíš, jak si provedl. Můžeš tento postup opakovat, mělo by to fungovat stále a stále a stále. Co se týče zbylých humanoidů, tak nejspíš budeš potřebovat proti ním se ubránit tím způsobem, že se budeš muset s nimi prát o ty dveře, jak jsem ji zmiňoval, které sloužily právě pro záložní ochranu proti zlodějům. Nyní to budeme muset využít proti těmto robotům. To samé by mělo pravděpodobně fungovat i na ty animatroniky, ale uvidíme, jestli vůbec ti se pohnou. Říkal jsi, že se pohl, že se animatronik Foxy pohnul, takže pravděpodobně se budou pohybovat i zbylí tři. Doporučoval bych ti proto tu deaktivaci, která je možná k těm animatronikům spíše možná používat jenom na to Foxyho, protože Foxy, co jsem se koukal na nějaký historie ve vývojích a takhle, tak tady podle statistik má největší možnou sílu v tom svém mechanismu, co může vyvinout. Takže rozbití dveří, že by je dokázal nějak skolit, je dosti pravděpodobné. Ale jak říkám, nejsem si jist. Každopádně být tebou se držím mé rady. Na Foxyho používej tu deaktivační možnost a kdyby se náhodou pohli zbylí animatronici, tak jim stačí jenom přivřít dveře. To samé i na zbylý humanoidy 2. U nich stačí taky zavřít dveře, mělo by teda. A na tam toho stačí jenom posvítit, jak jsem již zmiňoval. Uvidíme, jak si to, hele, zkus to nějak zvládnout a zítra si můžeme pokecat víc a trošku víc taktik promyslet. Přeji ti příjemnou zatím šichtu a nedej se. Thank you.
Thank you.